Ahoj, vítejte u dalšího videa o hodinkách. Mít přesný čas na hodinkách je základ, no však je to jejich hlavní funkce. Hodinky s rádiovým příjmem jsou lety prověřená a jak si dneska ukážeme, i cenově dostupná varianta. Za hodinky s touto vychytávkou nervy šetřící opravdu nemusíte dávat moc. Dneska se budeme pohybovat do cenovky nějakých 10 000, ale ve skutečnosti budeme většinu času mnohem níž. Tak se pojďme podívat na 6 vybraných kousků, které jsou opravdu nejlepší v této cenové kategorii. Sportovní, ale dostatečně elegantní pro běžné nošení. To jsou Casio Wave Sceptor, které kombinují přehledný digitální displej a ručky. A nabízí víc funkcí, než byste za jejich cenu čekali. Nízké ceny tady bylo dosaženo kombinací plastového pouzdra s kovovým krytem. Plast sice nevydrží tolik, co pořádná ocel, ale hodinky odlehčuje a no, jsou díky tomu prostě levnější. To platí také o sklíčku. Pořád to ale vypadá na zápěstí senzačně a rozhodně si s nimi nespojíte laciné označení. A za ty peníze dostanete skutečně hodně. Samozřejmě můžeme začít rádiovým seřízením v kombinaci se solárním napájením, ale k tomu se přidávají i funkce jako stopky, odpočet, budík, včetně snooze, možnost přepnout na světový čas a kalendář. Těch funkcí je tam na tu cenu opravdu hodně. Navíc díky kombinací ruček a digitálního displeje vidíte vše jasně a přehledně. Osvětlení LEDkou a luminescence navíc taky nechybí. A mimochodem, pokud byste chtěli skutečně lehké hodinky, Casio tento model vyrábí i ve spojení plastu a titanu. No a náš výběr by samozřejmě nemohl být bez zástupce G-Shocku. No a machr na nejlepší poměr cena výkon jsou jednoznačně digitálky GW-B5600. Nejde totiž jen o logickou volbu, pokud hledáte odolné hodinky, ale taky trošku sentimentu, protože vychází z původních hranatých modelů. Zkrátka takové retro, které nejspíš nikdy nepřestane být moderní. U G-Shocku mě navíc baví, že se vždycky můžete spolehnout na jasně daný základ, který je ale sám o sobě nadstandard v porovnání s většinou konkurentů. Tím myslím odolnost vůči nárazům, 200-metrová voděodolnost, výbava včetně stopek, odpočtu, budíky, no a když se podíváte na osvětlení, taky si není na co stěžovat. A G-Shocky GW-B5600 mají navíc ještě rádiovou synchronizaci i Bluetooth, takže přes apku si nastavíte vše, co potřebujete, najdete přes ně zašantročený telefon a neřešíte taky baterii, protože mají solární napájení. Není to zrovna varianta, pokud chcete elegantní hodinky, ale za to jde o sportovní nezničitelné hodinky navíc s ikonickým statusem. A já vám dám takový tip navíc. Pokud Bluetooth není vůbec nic pro vás, klasika všech klasik jsou hodinky GWM5610, po případě upgradeovaná verze GWM5610U, která nabízí prakticky stejné funkce a inverzní displej v černém pouzdře. Řada Casio Wave Sceptor cílí na rádiovky, které jsou dostupné, sportovnější a často v plastu. Řada Lineage se tomu ale tak trochu vymyká. To uslyšíte z toho názvu, linie, protože tady se bavíme o eleganci a promyšlených linkách. Nejoblíbenější je pak model LCWM100 s modrým číselníkem. Osobně na nich oceňuji tenkost a to jak pouzdra, tak i náramku. A současně i zpracování, které sice zvedá cenu, ale udělá hold podstatný rozdíl a výsledný dojem. Na popularitě jim přidává pěkný číselník s výřezem pro displej a luminescenční ručky a indexy. S funkcí tady potom máme stopky, světový čas, možnost nastavit až 5 budíků a samozřejmě osvětlení. Materiálově pak nabízí celoocelové pouzdro i náramek a taky safírové sklíčko odolné vůči poškrábání. No a navíc se tento model nabízí i kompletně v titanovém provedení. No a jdeme na číslo 4 v našem výběru. Jde o model bez zbytečných funkcí a nepřehledných subčíselníků. Výhodou těchto citiznů je totiž elegance, jednoduchost a dokonalá přehlednost. Zkrátka takové hodinky na každodenní nošení, které se navíc sami nastaví. Když ale říkám bez všech zbytečností, nemyslím tím, že by byly ochuzeny úplně o všechno. Máme tady praktickou datumovku, o kterou se navíc díky rádiovému signálu nemusíte starat, no a z ukazatelů taky vidíte, zda rádiový signál proběhnul v pořádku anebo ne. Zapnout si taky můžete snadno letní či zimní čas, no a nic víc vlastně většinou od hodinek ani nepotřebujete. Ovládání je opravdu jednoduché a parametry prémiové. Máme tady ocelové pouzdro, náramek s hezky leštěnými středy článků, 100-metrovou voděodolnost a safírové sklíčko. Páté hodinky z našeho výběru jsou další Casio, konkrétně Casio WaveSceptor VV200. Praktické digitálky a jedny z nejlevnějších variant, pokud hledáte spolehlivé rádiem řízené hodinky. Jako jedny z mála nemají Casio WaveSceptor VV200 solární napájení, ale klasickou baterii. S výdrží nějaké 3 roky. Nemusíte tedy myslet na to, že hodinky mají být aspoň sem tam vystavené světlu, no ale za to vás čeká sem tam nějaká cesta k hodináři. Mezi obrovské výhody patří 200-metrová voděodolnost, perfektní podsvětlení celého displeje a samozřejmě řada funkcí,
které jsou u digitálek už takovým standardem. Bavíme se tady o stopkách, odpočtu, budíku, světových časech a datumu. Skvělé na nich je, že si můžete přehodit formát data nebo rychle přepínat mezi světovými časy a okamžitě tak zjistit, kolik je v kterém časovém pásmu. Hodinky určitě sednou všem, kdo hledají pořádné, ale současně taky lehké hodinky. Snad jedinou nevýhodu vidím v řemínku, který je plastový a časem prostě odejde. Casio navíc dělá specifické uchycení řemínků, takže budete muset sehnat přímo od Casia na místo běžně univerzálních. No a to už je osud Casii a kromě toho jim nejspíš není co vytknout. No a úplně nakonec jsme si nechali extrémně odolný, stylově vypadající a výrazný model z řady Číšok. Jde o GV3000, které jsou popravdě na trhu už dekádu, ale zatím vůbec nestrácí na svoji popularitě. Oproti standardním G-Shockům má navíc ještě větší odolnost vůči otřesům a taky odstředivé síle, kterou znají asi především piloti. Ostatně tento model byl původně vytvářen pro letce a nese přezdívku Gravity Master. Ostatně číselník může leckomu připomenout palubní desku kokpitu. Hlavně jsou to ale spolehlivé hodinky s takzvaným Tough Movement, což zahrnuje solární napájení, rádiovou synchronizaci, automatickou korekci ruček v případě rozhození při nárazu a taky zmíněnou lepší odolnost vůči nárazům. Specificky je ale i tím, že jako jeden z mála modelů řady G-Shock je čistě analogový. Většina má kombinovaný nebo digitální displej, tady máme jen ručky s výbornou luminescencí, praktické subčíselníky s duálním časem a 24-hodinovým ukazatelem. Tak to byl náš výběr 6 zajímavých, cenově dostupných a rádiem řízených hodinek. Ostatně v dohledné době chystáme i video o tom, jak vlastně ten rádiový signál u hodinek funguje. Takže pokud nás ještě neodebíráte, nezapomeňte dát odběr nebo zvoneček, který vás upozorní na další video. My se budeme těšit zase příště, odkazy na všechny hodinky, které tady dneska zazněly, najdete samozřejmě zase dole v odkazu, teda v popisku. No a nezapomeňte, že ten správný čas je teď.